Tak když začnu v prvním poločase, ten asi určitě nebyl podle našich představ. Netlačili jsme se tak dobrá, nebyly tam situace, které jsme mohli skórovat, co se týká jako centru, o nějaký tlak do šestnáctky, ta koncovka nám trošku vázla. A z druhý poločas si myslím, že jsme zachytili dobře ten nástup, taková jiná energie z nás šla a jsme se vytvářeli nějaké šance, ale samozřejmě to o gólech. No. Tomáši, zeptám se, máš nulu, ale ta radost není taková poloviční tím, že se nevyhrálo té nuly? Nebo... Samozřejmě máme za sebou druhý domácí zápas, opět jsme remizovali, takže pro nás je to určitě málo i s tím vývojem, jak jsem řekl, v tom druhém poločase, kdy jsme měli tutové šance. Víc třeba, když šel Jury sám, takže určitě nás to mrzí z domácích zápasů, jenom dvě remízy, takže to je určitě pro nás ztráta. A ta tvoje nula těší tě teda, asi těší, že? Na jednu stranu ano, těší, a na druhou stranu je potřeba říct, že jsem moc práce neměl, takže směrem dozadu jsme pracovali dobře a Hradec si myslím, že jsme do ničeho de facto nepustili. Vy se ptal právě na to, jak se tam té právě cítil, protože když Bradek vystřelil, tak buď to šlo vedle, nebo to bylo tečované teda, jestli jsi to viděl podobně. Ano, tak člověk jako se nějak udržuje v nějakém nastavení a ví, že třeba může přijít nějaká šance, takže asi nic víc dělat nemůžu, no, jenom být prostě správně nastavený, že musím pak vyřešit nějakou situaci. Při té hlavice, tam byla vlastně jediná šance v Hradce, při té hlavice zblízka, nezatrnulo ti scénu, to vypadalo jako, že to je hodně velká šance. To mi zatrnulo, protože kdyby asi trefil bránu, tak asi s tím nic nenaděláme. Myslím si, že nám Boho měl nabraného, ale dostal se před něj a asi stačilo jenom, aby trefil bránu. Zeptám se, jak to máte teď vlastně s Milanem, Milan už byl na lavice, tak jak je to teď, jak to máte nastavené, jestli teď jednička ty, nebo jak je to? Tak Milan vlastně po zranění, takže on se připojil až koncem týdne do plného tréninku, takže jsem šel do brány já. Děkuju. Prosím. Několikrát jste to zmiňoval, vlastně ty dva domácí zápasy v řadě, bylo to něco, co jste třeba právě už před tím Libercem řešili, že bylo dobré si jako ty body nabrat a nějak jako jste se k tomu upínali, nebo? Tak nemuseli jsme se nic říkat, že jo, dva domácí zápasy, chtěli jsme to zlomit, ale říkám, teď už víme, že máme jenom dvě remízy a musíme ty body přivést od někoho z jinama. Dá se říct, že ty zápasy byly podobné? Nevím, jestli byly úplně podobné, ale vždycky tam byl jako jeden poločas, byl vždycky, bych řekl, horší, že se nám nepovedl vstup a pak jsme to jakoby honili, ale zase to o proměňování šancí. No. Ty jsi říkal, že v prvním poločase, nebo respektive v druhém poločase jste měli jinou energii než v tom prvním, tak co se stalo v kabině, že jste ji našli do druhé půle? Tak viděli jsme, že všichni jsme věděli, že to je od nás málo první poločas, nedostali jsme se do tempa. S druhým poločasem možná i trošku střídající hráči tomu pomohli, že jsme to jakoby tak jako trošku rozproudili a jsme trošku diváky, bych řekl, trošku dali na svou stranu a to nám pomáhalo, ale neříkám, no, góla jsme nedali, takže nakonec to přišlo v ní meč, no.